Řekni ahoj lidi. Ahoj lidi. Tady Ariánka. Ariánka. A vítejte u tohohle videa. Ahoj videa. Je, zahrabeme Ariánku. No. Pojď dovnitř. Zahrabeš tátu? Jo. Ne, Ariánku zahrabem. Je, Ariánka v díře. Ona nosí tam tuď písek a dává ho sem do vody. Co to je za práci, Ariánko? To nedělej, to ne. Ahoj lidi, tady. Ariánka. Kde je Ariánka? Tady. A vítejte u tohohle videa. Doufám, že se vám tohleto videjko čvachtání v moři na Maltě bude líbit. Pokud ano, dávejte lajčiky, vo 106. A Ajka tady strašně blbne a každýho tady, no to byla ona, a každýho tady provokuje, blázen prostě ta holka. Bacha ona! Dobrý? Jo. Jo. Je blázen ta holka. Dobrý den. Ajko, já budu první. Bacha, kamen. A tady jsou šikry. Ahoj lidi, jdeme gubet. Jdeme na moři. Uí. Ahoj. Dva. Jedna má. Uí. Uí. Teď. Je fakt plaveňáka. Mrtvola. Pořídil jsem si novej klobr. Takhle vypadá stylově. Tak pojď ke mně. Na maminku, na koníka. Koník na mamince je populárnější, jak koník na tatínkovi. Uhu. Tři, dva, jedna. Uhu. Chceš na klouzačku? Půjdem tam na ty šlapadla, jo? Se sklouzačkou. Mimino. Jdeme. Tak jsem pronajal tu skluzavku, to šlapadlo se skluzavkou, to větší. Tam nám to cápek už připravuje. Vidíte? Tam jdeme a jsem zvědavý. Jdu tam se Stáňou a s Ariánkou. Super. Je, Ajka. No běž, já musím taky, ty se zůstaň tady. Ajko, jde se mámou tady dopředu? No jasný, tady budeme otáčet volantem. Jo. Ty říkáš, že chceš na klouzačku a teď říkáš, že nechceš klouzat, děláš si srandu? Tohle je prostě dovolená, sportovní, se vším všudy. Ajko, půjdeme pomalu do vody, jo? A je tam, miminka, teď! Ne, neměl. Tady není žebřík nahoru. Opa! Sedni na zadek. Tady sedni. Tady chybí jeden šroub. Tady ho máme a tady není. Tak já jedu. Chytej tátu. Tady je mňoučina. Zapřáhnu černou perlu, jak říká Stáňa, a bacha, holky. A táhneme loď dopředu. Na otevřený moře jdeme. Tak Stáňo, natočíš mě? Chytej kameru. Geronimo! Hurá, do nekonečna ještě dál. Nazar. Jdeme se podívat, co je zač, ta modrá laguna. Uvidíme. A jsem na to zvědavý teda jako. Tímhle s tím jsme teď připluli. Jo, je to celkem modrý. Neříkám, že jako úplně nádherný, ale ujde to. Lidem to tam klouže. Ale modrá laguna fakt stojí za to. Lidi, ty barvy nejsou nijak upravovaný, to je skutečná jakoby barva, jo? A jako rukávky potřebujeme nafouknout. Drž se mámy se drž teď. Je studená? To není studený. A jako to je teplý. Za takový pláž jsem se ještě nikdy nekoupal, aby tam bylo tolik lidí, kámo.
Pojď, Ajko. Dej mi ručku. Bojíš? Pojď rychle. No, pojď, táta drží. Už skoro. To je ono, ještě kousek. A ještě, pojď rychle. Rychle. Jo, Ajka šikulka. Ty jsi to zvládla. Ale po prdeli to nekouže. Tak to neklouže. Pojď, Ajko, to dáš. To musí dát. A ručkama dělej tak. Tak. No. Krásný to tady je. Cože? Ty chceš do vody? Jo. Jo? Pojď. Máš kruh. Dobře. Jdem na to. Je to neklouže, ale. Tak jsem ztratil čepic, ne, čepic mám na hlavě, dobrý, nic jsem neztratil. Brýle jsem zachránil. Tvoje kamarádka, jo? Když se neznáte, jo? Tak jo. Jo. Jsme na další pláži a Arianka si tady našla kamarádku, tak říká klukovi, kterýho si tady prostě nabrnkla, takzvaně našla. Kluk ji teď tahá na loďce takový nafukovací malý, no koukejte na to. Ajko, nazdar. Ahoj. A ty máš konvičku a vodu? Ty máš vevnitř tolik vody? No a oni se vždycky tak jakože vyměněj, vystřídaj a potom táhne Arianka toho kluka. Ty jo, Ajko, ty máš sílu. Ajko, ty seš silná. Hey baby, you are the jungle. A týpek jí říká baby, to je tak roztomilý. Wahoo! Yeah, to je jako jsi šťastná. Pojď, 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 pojď. Oba! 3, 2, 1, ují! Hej, dědo, tady máš nálož! Padá ten lítá. To je mrtvola. Leze na mor. Leze jak na mor. Mě moje podkrabala. Yes. Ajka, pozor. Drží. To byla krásba! Dajte lajky. Lajky. A odebírejte. A bejte mě pojďte. A tátu. A mámu. A pokud se vám děvíko líbilo? A mě to líbilo. Dávajte. Podrujte mámu, my se s vámi učíme a učíme se společně u dalších chlupatých videí. Samozřejmě merch máte na idjoidemovement.cz, zvu vás na workshopy a taky na Tarikamp, dole v popisku máte odkazy. To je slaný. To byl nápad.